child, inner child. Se svým vnitřním dítětem. Somehow the child that lives in you from your childhood. Dítě, které ve vás žije od vašeho dětství. And you will go back to this place when you were around 4 years old. A vy se teď vrátíte do toho místa, kdy vám bylo asi 4 roky. Where this little boy, this little girl lived. Kde ta holčička, ten chlapeček žil. And meet her again. A znovu se s ním setkáte, s tím dítětem. With a grown-up consciousness. Ale teď už s dospělým vědomím. So you will be able to see him or her very differently. Takže ji nebo jeho uvidíte úplně jinak. Because you will have a grown-up consciousness. Protože máte dospělé, zralé vědomí. That is not really attached, identified. Není identifikováno, neulpívá. So imagine you're walking on these roads, leading back to this place where you lived 4 or 5 years si, že jste na té cestě of age. Jdete zpátky domů, kde jste žili, když vám byli 4. And all the smells you remember. A všechny ty vůně a pachy, na které si vzpomínáte. And the surroundings, the gardens and the cars and whatever. A celé to okolí, zahrada, dvůr, auta, silnice. Neighbors. Sousedé. They don't really see you, you see them. Oni nevidí vás, vy vidíte je. And you go back. No, vrátíte se tam. Slowly getting close to this house or this flat. Už se přibližujete k domu, k bytu. And maybe this little girl, this little boy lived with both the parents or just one of them. Možná ten kluk nebo ta holka žila s jedním rodičem, s oba rodiči. Maybe it was a stepfather. Možná s nevlastním otcem, s babičkou. Maybe there is also siblings. Možná nějaký sourozenci tam jsou. See if you can really touch it. Zkuste se tomu hodně přiblížit, dotknout se toho. If you are very visual, you may see it. Pokud máte vizuální představivost, tak to třeba vidíte. The colors and barvy. And if you are very kinesthetic, you may feel. A pokud se spíš vnímáte pohybově, tak to cítíte. And if you're auditive, pokud používáte nejvíc slov, you may get words. Tak možná slyšíte slova, zvuky. And you go up to this door that leads into this childhood home. Vy přijdete ke dveřím. You remember the paint on the door. Vzpomenete si, jakou měly barvu, jak vůbec ty dveře vypadaly. And the smell. Jak vonily, jaké tam byly. The taste. Vůně, jakou chuť jste cítili. Maybe also sounds. A možná i zvuky. Getting ready to knock or ring on the door. A připravujete se, abyste zaklepali nebo zazvonili na zvonek. And be prepared, this little boy, this little girl will open the door. Teď se připravte, že ten chlapeček nebo ta holčička otevře ty dveře. And now you ring on the door. A teď zazvoňte, zaklepejte. And the little one opens. A to dítě otevírá. And you look at him or her. A vy se na něj podíváte. And what kind of clothes does he or she has on? A v čem je oblečený? Co má na sobě ta holčička, chlapeček? You look at the small eyes. Podíváte se jí nebo jemu do očí. The hair. Na vlásky. What kind of clothes? Co má na sobě? If you can remember that. Pokud si na to vzpomínáte. And her
small hands, na ruce, na ručičky, feet, nohy, chodidla. and just feel what you feel for this little child. A cítíte to, co vůči tomuhle dítěti cítíte. Procítíte. It's a little child that lives deep inside you. Je to dítě, malé dítě, které žije hluboko uvnitř vás. And very powerful. A má velkou moc. And the more you have forgotten about him or her, the more powerful he is. A čím víc jste na ty dítě zapomněli, tím větší sílu a moc má. So you see, maybe you take the hand of the little child and start moving around in this house, this flat. To dítě můžete vzít za ruku a začít se s ním procházet po tom místě, po bytě, po domě. Looking at the wallpaper, the paintings, Můžete se dívat na zdi, na tapety, jak jsou vymalované zdi třeba. the carpets, Koberec, furnitures. nábytek. Get in touch with this atmosphere. Nechte na sebe působit tu atmosféru. And the little boy, little girl takes you around in the different rooms. Chlapeček, holčička vás provádí po různých pokojích, kuchyň, Bathroom. koupelna. You also meet the parents, the young parents. Taky se setkáváte s rodiči, se svými mladými rodiči. And you can feel how they are doing with each other. A cítíte, jak se k sobě mají, jaký mají vztah. How are they? Jak se mají, jak se jim daří, jaký jsou. And how is the child interacting with them? A jak s nima to dítě, jaký s nima má vztah. Is the child protecting them? Dítě chrání je třeba, Is the child scared of them? nebo se jich to dítě bojí. Do these parents, these two grown up, do they love each other? Mají se ti dva dospělí, ti dva rodiče rádi? Are they free? Jsou svobodní? Can they be naked with each other? Dokážou být před sebou And the child? nazí a dokážou být nazí před dítětem? You try just to feel the child, how he or she is living there. Pokuste se vcítit do toho dítěte, jak se mu tam žije. And what about these personalities we have been talking about? A co ty osobnosti, typy osobností, o kterých jsme hovořili? Can you recognize the child here? Dokážete rozpoznat to dítě tady? Is the child craving for attention Je to dítě, které touží po and not pozornosti really getting it? a nedostává se mu jí. So it's oral, Takže by to byl orál. trying all the time to get attention, Neustále usiluje o pozornost. gluing, Lepí se na někoho. is the child hold down and scared, Nebo je to dítě, drží se vzadu a je vyděšené. scared of really express itself, Má strach se vyjádřit, jaké je. masochist. Je to masochista. The child has to be strong here. Nebo to dítě tady musí být silný. And can it even be manipulating? A možná i trochu manipuluje třeba.
That's psychopath. Je psychopat. Zapadal by do toho typu psychopata. Is it want to be by itself? Nebo chce být spíš samo Want to be in its own room ve svém pokojíčku with its toys? s hračkama. Masochist? No, schizoid. Že by to byl ten typ schizoida. It feels only safe when it goes into its room and closes the door. Cítí se v bezpečí jenom když je ve svém pokojíčku za zavřenými And it can be dveřmi. in there for hours. A dokáže si tam hrát hodiny a hodiny samo. He said, in a house where hot feelings and sexual feelings is rejected, Je třeba v prostředí, kde jsou odmítány pocity vášně, pocity sexuality. the parents are not showing these feelings towards each other and Rodiče se k sobě takhle vůbec nechovají. it's kept away, secret. A je to nějaké tajemství někde. They're never naked. Nikdy nejsou nazí. It's so rigid. The child can feel this is forbidden. Dítě cítí, tohle je zakázáno, že by mohlo být rigidní typ. And maybe you go with the child if it has a room with all its toys, if it has. A pokud má to dítě pokojíček s hračkami, možná můžete jít tam. And you just be a little with the child and maybe take it up to your lap A můžete pobít s tím dítětem a třeba ho vzít do náruče and feel how much you can have this child close to you. a procítit, jak moc se tomu dítěti můžete přiblížit a jak moc ono může být Can you really blízko love vám. this child? Dokážete ho skutečně milovat? Hold it close to your heart? Can you do that? Položit si ho na srdce, blízko k srdci, dokážete to, jde to? And feel it? A cítit ho, být s ním. Yeah. It's your inner child. Je to vaše vnitřní dítě. And it's also living deep inside you, whether you are aware of it or not. A že je hluboko uvnitř, ať už to víte nebo ne. And it's very important you start having contact with this inner child. A je moc důležité, abyste se s ním spojili. Because it can manipulate you from deep down if you're not in touch. Protože když s ním nejste ve spojení, tak ono vás dokáže manipulovat z té hloubky. Because it's early life decisions. Protože jde o raná rozhodnutí, Very strong. což jsou velmi silná a pevná rozhodnutí. I told you about these two girls that was brought up by wolves. Jsem vám vyprávěl ten příběh o těch dvou dívkách, které vychovali vlci. How strong this early life conditioning is. Jak to rané podmiňování je silné. Really fully coming into our heart. We meet this child. Takže se ponoříme plně do svého srdce, setkáme se tam s dítětem. You can say on the journey into the depths of the heart, Dá se říct, že na cestě dovnitř, do hlouby srdce you meet the inner child. se setkáte s vnitřním dítětem. So you can never really let go of it. It will always be there. Nikdy se ho nezbavíte, nikdy ho nestratíte, vždycky tam bude. So if you don't have so much contact, it's a good idea to meditate sometimes Takže pokud s ním nejste úplně ve spojení, je dobré někdy meditovat and feel again how it is to meet. a znovu procítit, jaký to je setkat se s tím dítětem. Yeah. So in a little while we will leave this early house, home, flat. Takže za chvíli opustíme toto místo dětství, dům, byt And again walk away on these well-known streets. a znovu těmi známými cestami odcházíme.
walking back to now somehow. A vracíme se zpátky do tady a teď. So you just visited your inner child, Teď jste se setkali, navštívili jste where he or své she lives, vnitřní dítě tam, kde žije. and a lot of major imprints, early life decision was taken here. Kde vzniklo mnoho raných otisků, kde jste se k mnoha věcem rozhodli. That you may not even be totally aware of. Rozhodnutí, o kterých si vůbec nemusíte být vědomi. If you are just keeping your eyes closed now, meditate a little bit. Prosím, mějte oči zavřené a meditujte. Can you recognize some kind of early life decisions? Dokážete si uvědomit, rozpoznat nějaká z těch rozhodnutí raných, která jste učinili. These are something like, nobody's really interested in me. Může to být jako, nikdo o mě nemá zájem. It's a primal, it's an early life decision. Je to velmi primární, je to Imprint. raný otisk. Nobody really loves me. Nikdo mě nemá rád. I'm always in the way. Pořád někomu překážím. Find for yourself what it can be. Najděte si to svoje, co to je pro vás. I need to hold back. A musím se držet v pozadí. No. Pořád se musím někde schovávat. The body is dirty. Tělo je nečistý. Tohle se nedělá, ne. Dirty and wrong somehow. Tohle je špatný, ne. I am wrong. Se mnou je něco špatné. I never do the right thing. Nikdy neudělám to, co mám udělat. Somehow, decisions like this Takováhle rozhodnutí, takovéhle větičky. Can you recognize the masochist, Vidíte tam někdo masochistu? psychopath, Psychopata, the oral? orála. Always need to have attention. Pořád potřebuje pozornost. Sucking, Saje takový. and people push you away A lidé ho odstrkují. because I cannot stand you. Lidé vás odstrkují, protože vás nemůžou sníst. The rigid, Rigidní ty. sex is wrong, Na sexu je něco špatně. To se nedělá. dirty. Fuj. It's something you do when it's dark. Dělá se to jenom ve tmě. v noci. You just do it. You like to be by yourself, basically. Nejradši jste sami. Has these kind of patterns, one kind of memory close to them where you took a decision as a child? Máte tam nějaké takovéhle vzorce, nějaká podobná rozhodnutí, která jste přijali jako dítě? It may not have really been intellectual, like not something you think about. Nebylo to intelektuální něco, co byste se vědomě rozhodli, na čem jste se zamýšleli. It was more swallowing a lot of pain, Spíš to bylo, že jste museli spolknout spoustu bolestí together with this kind of decision. spolu s tím rozhodnutím. A lot of feelings are swallowed. Spoustu pocitů spolkneme. And now as a grown-up to be free of these imprints, A teď jako dospělí, abyste se osvobodili od těchto otisků, early life decisions, raných rozhodnutí, you actually have to come into this pain tak musíte vstoupit tady do té bolesti, that came with them.
many years ago. Která s nimi byla před mnoha lety spojená. Like I told you, people go and say, Nukunu, I cannot find anybody to love. Nobody loves me. Lidé ke mně přicházejí a říkají, Nukunu, nemůžu najít někoho, kdo by mě miloval, nikdo mě nemiluje. This is most likely a decision. A tohle je s největší pravděpodobností rozhodnutí. That nobody really loves me. Rozhodl jsem se, že nikdo mě skutečně And to change that, a aby se tohle mohlo změnit, you will have to feel the pain. tak musíte prožít tu bolest. So that's why grown up you will always find someone who doesn't really love you. Protože jako dospělí jinak vždycky si najdete někoho, kdo vás nebude You will milovat. make sure of that. To se ujistíte, že vás někdo nebude milovat. Because if you find someone who loves you, Protože kdybyste našli někoho, kdo vás it miluje, will be very painful. tak by to moc bolelo. And you will fight and struggle A budete bojovat a být se s tím. to avoid to feel all the pain. Budete se snažit vyhnout se té bolesti. So these are imprints, early life decisions. To jsou otisky, raná rozhodnutí. And people live these kind of stories, scripts. A lidé pak tyhle scénáře a příběhy žijí a prožívají a opakují. One of the early books of Primal was called Scripts People Live. Jedna z těch knížek na téma primárních otisků je scénáře, které lidé žijí, příběhy, které odžívají. Osho used to say that normally people don't grow beyond 14 years old. 14 years old. Osho říkal, že obvykle lidé nedospějí nad věk 14 let. Nikdy nejsou starší než 14 let. They don't grow up. Very few. Nevyrostou, jenom málo lidí vyroste. Dospěje. We just go repeating, My jenom neustále opakujeme. living in these scripts. Opakujeme tyto scénáře. Okay. So, would you like to have a break now? Tak jo, co třeba přestávka Something teď, to drink, and abyste se napili we keep silence. a zůstaneme v tichu. We have a social silence, Takže celospolečenské ticho. and go and drink and have a cup of tea, and Běžte, napijte se, dejte si čaj, go and pee. vyčůrejte se. Yeah, 15 minutes. 15 minut přestávka, 4 hodiny.